Čarodějnický průvod Prahy 1 vyrazil z Malostranského náměstí přes Karlův most až na kampu, kde byla slavnostně zažehnuta hranice. Tisíce lidí, místních i turistů se zapojilo do oslav čarodějného reje na Malé Straně. Od starosty Prahy 1 jsme se dozvěděli i něco málo z historie. Tak já myslím, že čarodějnice obecně, to je starý zvyk, že posledního dubna odchází zima, přichází jaro a léto a všichni jsou natěšení na to, pálí se staré hříchy a pálí se všechno to špatné, co nás přes tu zimu potkalo. Jako tradičně jsme tedy tu hlavní čarodějnici nepopravili, schovali jsme si na příští rok, aby jsme příští rok zase takhle pospolu mohli vítat jaro. Celý prostor byl pod ochranou a dozorem městských strážníků i dobrovolných hasičů. Já si myslím, že potíže nemáme. My tuto akci už děláme několik let, pravidelně zajišťujeme čarodějnice tady na kampě. A probíhá to většinou v všeobecné spokojenosti a v pořádku. Je to vždycky o počasí. Je-li pěkné počasí, jsou všichni spokojeni. No, já myslím, že jsme na tyto akce připraveni celkem dobře a pokud se nestane něco obr nepředvídatelného, tak to zvládneme úplně v pohodě. Bez nadsázky lze říct, že čarodějnické dámy na kampě byly skutečně nejkrásnější a přiletěly z různých končin. Přiletěla jsem z Hodonína, no tak líbí se mi tady moje rodné město, takže já musím dodržovat tady sabat. Čarodějnice přiletěla z Frenštátu, takže z Moravy, ale sídlíme na Praze 1. Přilétám každoročně z Malé Strany a samozřejmě odlétám zpátky na naší centrálu. Svou zásluhu na vydařené akci mají i spoluorganizátoři ze spolku Přátel Malé Strany a Hradčan. Každoročně, kromě teda jiných projektů, dělám na projektu Malostranské čarodějnice. Nikdy nevíme, kolik lidí přijde, tak je to velké dobrodružství. Je to v podstatě akce všech spolků, který tady působí a má i určitě to bezpečnostní hledisko, že soustředí v podstatě lidi na jedno místo, takže i naši strážníci to dobře zvládají. Čarodějnice na Praze 1 se staly nezapomenutelnou událostí svým provedením, průvodem i doprovodným programem. Johanka Hubičková, Televize Praha.